Možná ho znáte jako mistra, který s ledovým klidem zneškodní 10 protivníků během minuty, jako učitele Bruce Leeho, nebo jako klidného bojovníka s čestným srdcem, kterého ve filmu stvárnil Donnie Yen. Dnes si podíváme na pravdu o Ip Manovi, vznik jeho legendy a na příběh Donnie Yena, herce, který tuto legendu proměnil v nesmrtelný odkaz. Kdo skutečně byl Ip Man? Ip Man, vlastním jménem Yip Kai Man, se narodil v roce 1893 v městě Foshan ve velice movité rodině. Od malička měl přístup ke vzdělání, kultuře i bojovým uměním, což bylo ve své době výjimečné. Už jako teenager začal trénovat Wing Chun. Ip Man nebyl ulice bijící rváč, ale spíš byl tichý analytik boje, techniku chápal jako nástroj rovnováhy, ne agrese. Ve 30 letech nastupuje japonská okupace Číny a Ip Man ztratí úplně všechno. Jeho město je pod kontrolou cizí moci a jeho rodina upadá do chudoby. I přesto zůstává čestný, odmítá spolupracovat s okupanty a zároveň nevyhledává přímý boj. Místo toho se soustředí na přežití a na ochranu své komunity. V roce 1949, kdy komunisté přibírali moc, je Ip Man nucen opustit Čínu. Utíká do Hongkongu, kde začíná úplně od nuly. V novém městě je cizincem, je mu přes 50 let, bez majetku, bez rodiny, ale má jednu jedinou zásadní zbraň – Wing Chun. Wing Chun není styl boje, který možná znáte, je to praktický, rychlý, přímý styl, není to nic jako MMA a tak dále. Bojuje se zblízka, údery míří na citlivá místa, oči, krk, hrudník a tak dále. Cílem není vypadat dobře, ale zastavit protivníka co nejrychleji. Údery jsou krátké, přesné, bez zbytečného pohybu, cílem je zrušit útok protivníka ještě dřív, než ho vůbec stihne dokončit. Je to především logický styl, nepotřebuješ být silný, stačí být rychlý, přesný a mít rovnováhu. Tohle dělalo z jeho stylu ideální systém pro ženy. A legenda dokonce říká, že právě žena jménem Ning Mui, což byla mníška z kláštera Shaolin, Wing Chun kdysi vymyslela. V roce 1953 přichází do Ip Manovy školy mladý, energetický kluk jménem Bruce Lee. Bruce byl jiný než ostatní, rychlý, talentovaný, ale také dost rodolhavý. Chtěl znát zkrátka víc, chtěl být tím nejlepším. Ip Man v něm viděl potenciál, ale výuku vedli většinou jeho asistenti. Přesto se Wing Chun stal základem Bruceovy filozofie boje. Později si vytvořil vlastní styl, Jeet Kune Do, který čerpal mimo jiné i z principu právě od Wing Chun. Ip Man v Hongkongu žil skromně, trénoval, meditoval a snažil se šířit svůj styl, trpěl ale zdravotními problémy a poslední roky života strávil v ústraní. V roce 1972 zemřel ve věku 79 let. Zanechal po sobě malou, ale hluboce ovlivněnou skupinu studentů, z nichž někteří založili dnes známé školy po celém světě. Donnie Yen. Donnie Yen se narodil v roce 1963, ale vyrůstal spíše v Hongkongu. Jeho matka byla mistryně Wushu, otec byl hudebník, od dětství trénoval kung fu i západní bojové styly, ale také měl blízko k hip-hopu, hudbě a rebelii. Byl všestranný, ale neklidný, v mládí se často dostával do problémů, ale právě bojová umění ho udržela na cestě. Donnie se prosadil ve filmech v 90. letech, ale nebyl typický klasický kung fu hrdina. Nechtěl být další Jackie Chan, chtěl prostě hrát vážené postavy. Chtěl, dejme tomu, spojit realismus s estetikou. Když v roce 2008 přišla nabídka na roli Ip Mana, neuměl ani základ Wing Chun, ale trénoval tvrdě, učil se od mistrů. Donnie Yen není jenom herec, je to režisér, choreograf, producent, vizionář. Pracoval s Jackie Chanem i s Jet Lim, objevil se v hollywoodských filmech jako Rogue One, Star Wars, John Wick 4. Problém Donnieho Yena bylo, že nechtěl hrát komedie, odmítal hrát komedie, chtěl jenom vážné role, nechtěl být prostě další borec kung fu. To i mělo svý následky, protože měl celkem smůlu, malé role, nízkorozpočtové filmy a návrat zpátky. Několikrát zvažoval, že ukončí kariéru. Nicméně potom přišla role, která to všechno změnila, což byl právě ten Ip Man. Donnie je ženatý a má děti, o rodině mluví s úctou a říká, že právě rodina ho drží nohama na zemi. Nikdy nezapomněl, odkud přišel a jeho zásadní filozofie zní: sláva je iluze, rodina je skutečnost. Ip Man a Donnie Yen, dva muži, kteří se nikdy nepotkali, ale jejich příběhy se spojily. Jeden sformoval styl, druhý z něj udělal legendu. Dnes jejich jména znají lidé na všech kontinentech. Ne protože byli dokonalí, ale protože byli skuteční, autentický a měli něco, co jen tak lidé nemají. Unikátní styl a cit pro bojové plátno. A možná právě proto je jejich příběh tolik inspirující. Dámy a pánové, já jsem Vláďa Vejn. Bylo mi ctí tohleto video pro vás udělat. Pokud máte nějaké další nápady, napište mi to do komentářů, já to zvážím, popřípadě natočím na to video. Tak jo, mějte se a pamatujte, že společně rosteme výše.